na divadlo správně na pohádku. Hele, děcka, já jenom musím vysvětlit na začátku, co to tu máme za sebou, za ohromnou věc. My totiž, tohle je kolotoč, jo. Hele, my v létě pod tím vozíme opravdový kolotoč a po představení vozíme vás, děti, na kolotoči. Dneska to bohužel nemáme. Proč kolotoč? My jsme zjistili totiž, že všichni kolotočáři, jak jsou na světě, mají svoji hitovku. Víte, co je to hitovka? To víš? Nevíš, jsi zhlásil, že to nevíš. Dobře. Hele, hitovka, děcka, to je písnička, která má maximálně Evi kolik? 3 akordy. Správně. Hele, my jsme šli rodičové ještě dál a máme jenom... Jeden. To ne, že bychom byli špatní muzikanti, ale jsme hitmejci. Ano. Děcka, ale co kdybychom si tu hitovku zaspívali, chcete? Jo. Děkuji, 3 chcete, tak musíte všichni teďkom. Hele, děcka, já bych... Jo, že se mají rádi. No tak ať si sedne a kouká se s Kubou. Jděte kluci, sedněte si vedle sebe. Paráda. Jsou to kamarádi. A můžu už taky mluvit něco? Jo, díky. Pojď, víš, tak kdyby si chtěl, tak na pódium přijď a přijdeš se, jo? Ne, ne, tak to nemám říkat, takže je tam nepluč. Když tak musíte druhou zmrzlenu koupit, maminko. Nedá se nic dělat. Hele, děcka, že bychom si tu hitovku zaspívali? Paráda. Hele, já bych na začátku nejdřív zaspíval takové oh yeah. To se dneska v hitovkách dělá. A vy byste pak všichni s Evičkou zopakovali taky. Oh yeah. Můžeme ještě jednou to vyzkoušet? Oh yeah. Oh yeah. I dospělí, vás je tady hodně, není to trapné, tak se můžete přidat, jo? Takže ještě jednou. Oh yeah. Oh yeah. Pane? Proč vy jste neříkal? Není to alkoholické. Je to jenom jogurt, zapisaná. Je to výbor. Má palma vkus, že přišel na nás i si kupuje dobrý věc. Ano, můžu už zase mluvit? Já ti nesmím, víte, všimli jste si, že já dneska nesmím dát ani chvilku pauzu, protože jinak se toho ujme, jak se jmenuješ? Krištof se to ujme. Kuba se jmenuje Kuba, to je, to jsem pochopil. Tak, hele, takže já bych potom zaspíval takové oh no, to se dneska dělá ještě daleko častěji, aby pak zase s Evičkou byste zaspívali oh no. Paráda. A do toho všeho bychom dělali šubidu v tomhle rytmu, ukaševi. Šubidu a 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 kolotoč už přijíždí, šubidu a šubidu, pojďte blíž, ať nekřičím, šubidu a šubidu, Poláky zde budou, šubidu a šubidu, neumřete nudou, šubidu a šubidu, která se první bude, šubidu a šubidu, když poslouchat má dnes bude, šubidu a šubidu, a šubidu a šubidu, pokud jde náš holub, letí, letí lesa, milé děti. Co jsi tam viděl, holouku? Bábovku, vléko, perník, kávu, ty ubrousky, víno, pletené.